Vítejte u další LEGO recenze a dneska se mi to sotva vejde do záběru. Dneska si totiž recenzujeme tuhletu neuvěřitelnou stavbu Eiffelovu věž od LEGO, což je druhý největší LEGO set na světě, co se týče ohledně dílků. První je jenom LEGO vlastně mapa, která je se skládaná z takových těch dots. Takže když to vezmeme technicky, tak pokud vezmeme set, LEGO set jako takovej, nebudeme počítat ty art sety, tak tohle je opravdu ten největší LEGO set na světě. A zároveň je to nejvyšší LEGO set na světě. Jak můžete vidět tady, tenhle ten set má na výšku neuvěřitelných 149 cm. Což je opravdu masakr a je to absolutně obrovský, je to neskutečný. Tenhle ten LEGO set se prodává na lego.com za nějakých 16 499 korun, což je opravdu raketa peněz. Model jsem skládal opravdu dlouho, dalo mi to poměrně zabrat. To jste mohli vidět ve samostatném videu tady u mě na kanále. Kdo z toho ještě neviděl, určitě se podívejte. Já to nebudu zdržovat a pojďme se na to podívat. Tak tady toho krasavce máme. Podívejte se na to. 1,5metrový gigant, který obsahuje 10 000 a jeden dílek. Pojďme teda začít od úplného spodku, protože celá ta Eiffelova věž se vlastně dělí na tři hlavní segmenty. Tím prvním segmentem je vlastně tahleta část až po tady tohleto první pomyslný patro. Potom máme druhý segment, který je odsud sem a třetí a poslední segment začíná tady a končí vlastně úplně až nahoře, kde je francouzská vlajka. Takhle to designéři v LEGO vymysleli a dle těchto vlastně tří pasáží je to vlastně rozdělen i v těch návodech, které jsou tři a jsou to tři takový velký prostě knihy bychle, ale k těm se dostaneme až později. Pokud začneme úplně od spodu, tak celá tahle ta stavba té Eiffelovy věže sedí na takovým obrovským vlastně baseplateu, který vy sestavíte. Ten baseplate můžete vidět tady, je to vlastně spodek té Eiffelovy věže a všechny ty čtyři její nohy spojuje tenhle ten obrovitánský baseplate, který opravdu to dílo zpevňuje dohromady a dává tomu nějakou stabilitu. Je to fakt znát i pro manipulaci a pro všechno je to naprosto skvělý a vymysleli to v LEGO suprově. Tady můžete vidět, že nohy jsou připevněny na takovýchhle ještě svých čtvercových baseplatech, řekněme. Oni to nejsou vyloženě baseplate, já to tak prostě nazývám, na takových základnách, bejzách prostě. Tady si ještě všimněte zajímavé věci, kdy vlastně tady je to takhle vyhlouben a je to uděleno na to, abyste tam takhle mohli dát prsty a zvednout to. Protože je to vlastně, můžete si všimnout, že je to ze všech čtyř stran, tady je to taky a ze zbylých dvou stran je to úplně stejně. To znamená, že vy k setu přijdete a dvouma rukama z každé strany to takhle vezmete, protože jinak tady by to nebylo za co chytit vlastně, neměli byste se jak dostat pod vlastně to LEGO a ono je to poměrně těžký. A to nezvednete prostě, pokud to fakt nevezmete nějak hardcore, tak to nezvednete a pak by tam hrozilo nějaký riziko poškození toho setu, takže tohle je za mě dobře udělan a dobrý detail. Palec nahoru. Pod Eiffelovou věží teda můžete vidět, že se nachází takovýhle park a vidíte tam prostě nějaký lampy, stromy, nějaký keře a květiny vlastně. Moc se mi to líbí a líbí se mi, že to takhle ještě ozvláštnili tím parkem. Vůbec to vlastně dělat nemuseli, mohli udělat jenom samotnou Eiffelovku na tady těchto těch bejzách bez vlastně toho prostředku a taky by to šlo, ale tohle tomu dodává ještě fakt plusový body a za mě to vypadá perfektně, hlavně jak říkám, dodává to perfektní stabilitu tomu setu. Tady se mrkněte na detail té samotné nohy, jak je to vlastně postaven a co je na tomhle asi nejzajímavější, je tady tenhle oblouk, kdy vlastně, podívejte se, jak to vede vlastně až odsud, tímhletím způsobem a takhle vypadá samotný ten oblouk. Fakt to vypadá za mě naprosto skvěle. Mrkejte na to, mrkejte na ty detaily, je to uchvatný prostě. A jak říkám, moc se mi líbí zpracování toho oblouku samotného. Je to fakt důmyslně udělané, je to neuvěřitelné. A fakt některé ty techniky, co tady byly použity při té stavbě, já jsem sám z toho byl fakt jako rozjařený, jsem si říkal, tyhle, jak na to vůbec někdo může přijít, na takovou variaci zrovna, která umožní vám udělat takovýhle tvar například, jo. Je to fakt skvělý. Tady můžete vidět, tady se hodně opakujou ty věci, to znamená i vlastně při té stavbě celkově celý se to strašně moc opakuje. Prostě je to mega repetitivní. Když to stavíte, tak je to opravdu mega repetitivní. Mě to furt dokola. Představte si, že vlastně
už jenom tady na tom základu, na tom prvním patře, ty čtyři nohy jsou úplně identické, takže vy děláte čtyřikrát tyhle ty obrovské stepy. Tohle taky vlastně děláte stejně, i ten oblouk, všechno se furt opakuje a vždycky je to čtyřikrát. To znamená, tady to máte čtyřikrát, i tady v druhém segmentu je to vždycky čtyřikrát, všechno stejně. A i v těch vlastně dalších, vlastně až po špičku, všechno vždycky děláte, dá se říct, čtyřikrát. Tak, segment číslo 1 končí vlastně tímhletím ochozem, který za mě vypadá naprosto fantasticky. Ten je fakt skvělý, mrkněte se na ty detaily. Fakt je to za mě bomba. A zase, to bylo mega repetitivní, prostě umístěvat tam tyhle ty tyčky jenom třeba. To máte nějakých, já nevím, třeba 50 těch tyček, jo? Nebo kolik. Prostě je to fakt psycho. Pojďme se přesunout teďko na segment číslo 2. Tady teda můžete vidět ochoz, kam teoreticky klidně můžete umístit nějakou minifigurku. Nevypadá to úplně špatně, já jsem to zkoušel a jako klidně tam umístit můžete, i když vlastně ta Eiffelova věž není přímo velikost na minifigurky, není to přímo ta škála, že by to bylo k minifigurkám dělaný. Ty minifigurky tam nevypadají vůbec špatně, když je sem umístíte. Druhý segment, znovu prostě, máte vlastně úplně identický tyhle ty nohy, stavíte je sem, akorát, že jsou prostě jiná velikost lehce. Ale jinak ta forma toho stavění je úplně identická. Tady potom můžete vidět takovýhle jakýsi zakončení toho segmentu. To je poměrně zajímavý. A potom vlastně už přecházíme k tomu druhému ochozu, který je za mě strašně moc povedený. Tady se mi strašně moc líbí tady tyhle oblouky. A jak je jich prostě hodně, tak to dělá fakt nádherný efekt. Prostě koukejte se na to. Vypadá to fakt famózně. Já nemám slov, jako... To, jak to vypadá, je neskutečně, ještě když si to srovnáte s Eiffelovou věží, která vlastně vyšla jako předchůdce týhletý od Lega, tak to je něco neuvěřitelného, kam se to zase posunulo. To Lego prostě bylo schopen vytvořit. Tady je poměrně vtipný, jak byly využitý tady párečky, vlastně jsou to párky normálně z Lego setu, je to normálně dílek párek a byl využitý takhle na takovýhle obloučky vlastně, který tvořejí ten ochos. Ale za mě zase skvělý prostě, jo. To můžu být jenom v Legu, prostě z párečku uděláte ochos, perfektní. A když se takhle vzdálíte, vůbec to není poznat. No a tím plynule přecházíme do segmentu číslo 3, který je vlastně i tím nejdelším segmentem, jak můžete vidět, ten je opravdu dlouhej. Ten teda začíná tady nad tím ochozem a zase se tady opakují 4 stejné konstrukce. Plus uprostřed tam můžete vidět, že je taková vnitřní ještě konstrukce, která to vlastně drží a ještě víc to zpevňuje. To znamená, když takhle s tím zatřesu, je tam nějaká volnost, není to úplně napevno. Vidíte, že se to trošku kinkla, hejbe se to, ale to je účel podle mě, jo, protože i u reálných staveb mrakodrapů a vlastně vejškových nějakých budov tenhle ten element je součástí těch budov, protože je třeba, aby ta stavba se hýbala a aby vlastně, když je nějaký velký vítr a nebo něco takového, aby to nepoškodilo tu konstrukci. Takže ještě jednou se takhle mrkněte. No a vlastně ten poslední segment je rozdělený na takový dva, řekněme, podsegmenty, což je tenhle a tenhle. Jo, když takhle ještě oddálím trošku, tak můžete vidět, že vlastně je to jeden, druhý a pak teda teoreticky ještě třetí, kdy je vlastně úplně ta špička té věže. Ale celkově se to počítá jako jeden, ten segment je to vlastně v jedné knize. Takže tady přecházíme, takže tady vidíte přechod z jednoho segmentu do druhého, kdy poměrně i jednoduše zase se to dá oddělit, tady vlastně oddělíte jenom tyhle ty dva tajly, z druhé strany je to úplně stejně a potom teda je to i zevnitř tam přidělen, ale tady není důvod vlastně tyhle ty dva oddělovat, jo, ale já vám ukážu, jak vlastně ta věž je rozdělená, k tomu se dostaneme později. Tak a teď už se nacházíme úplně ve finále, přičemž jsme úplně na špičce samotné věže. Tady můžete vidět zase krásně plynulej přechod, tady poslední ochos, který je úplně nejvyšší, zase využití tady párečků a potom už takhle vlastně krásný čistý přechod do úplně špičky té věže a tady samozřejmě francouzská vlajka. Teď můžete vidět, jak to vypadá vlastně ze spod té věže, je to parádní.
Nazdar. Teď vám vlastně ukážu, jak funguje to rozdělení té věže. Jelikož ty jednotlivý tři segmenty, oni společně nejsou pevně spjatý, ale jednoduše se dají vlastně oddělit. Je to udělan pro podle mě i transport té věže, kdybyste někam chtěli převážet nebo to, tak aby se nepoškodila. A i celkově pro nějaký přenosy prostě po místnosti a tak dále, protože vyloženě v manuálu je zakázáno tu věž přenášet takhle plnou vahou, jo? To znamená teď koní vzít a nosit jí. Já jsem to teda vyzkoušel, lehce jenom nad zemí a jde to, ale je to opravdu znát, je to poměrně těžký, ale hlavně je tam opravdu risk, že mohlo by se něco pokazit a to opravdu nechcete, aby se něco pokazilo a nebo prostě rozbilo. Takže pojďme si to ukázat. Takže nejdřív si oddělíme tady první část, což je tahle. Normálně takhle vezmu opatrně a úplně jemně v klidu takhle nadzvednu bez jakýhokoliv problému. Máme první část dole. A teď zase úplně jednoduše vezmeme tady druhou část a zase zvedneme a dáme na stranu. Jak vidíte, je to opravdu velmi jednoduché. Ještě jsem úplně zapomněl, že vlastně pak je tady ještě čtvrtá takováhle stage, která se dá taky oddělit. A to tímhletím způsobem. Takže dohromady jsou vlastně tři velký a jedna ještě takhle dodatečná, menší. Tak to se takhle úplně v pohodě nasadíte. Tímhle způsobem můžete všechny tyhle ty části jednoduše přenášet. Jak můžete vidět, tady vám ještě demonstruju, jak si takhle chytnete ten spodek. A normálně bez problémů to zvednete za ty chňapky, které jsem vám ukazoval na začátku, které jsou tady a jsou i tady. Prostě jsou na všech stranách. Takhle vám ještě ukážu detail, jak vlastně to vypadá. Tady můžete vidět, že je to vlastně takhle vyvýšen a do toho se to jaksi, řekněme, zacvakne jenom. Ono, když na to položíte, tak to nemůže se hýbat do stran. Prostě zacvakne se to vlastně o tohle vyvýšení a krásně to drží. A není potřeba to vlastně napevno ani nějak uchycovat, protože zkrátka není potřeba. A tady vlastně potom zase u dalšího patra to funguje vlastně, dá se říct, úplně stejně, kdy je to zase tady takhle vyvýšen a na to vy položíte tady tohle třetí patro a zase bez problému a krásně to drží. Zase, chcete vrátit Eiffelovku do původního stavu, není problém, vezmete jednoduše, nasadíte, podívejte se, jak to tam krásně zapadlo, podívejte, hejbnu s tím nic. Krásně to drží a není žádný problém. Teď nasadíme druhou část. Najdeme to, aby to zapadlo. Máme to. A krásně zase, jak vidíte, s tím hejbu, tak to krásně drží. Není potřeba to nějak jakkoliv napevno přidělávat. Zkrátka, paráda. Tak tady už můžete vidět návody a máme tady to takhle krásně pojmenované kniha 1, kniha 2, kniha 3. A například, když se podíváme do té první knížky, tak tady zase i nějaký povídání k tomu, klasicky, jak jsme zvyklí u Lega. Má to zase takhle příběh, je to prostě perfektně udělané. A fakt se mi tohle strašně líbí, že Lego takhle do toho zakomponuje i nějaký zajímavosti, nějaký příběh a tak dále. A tady něco od týmu designérů. A vlastně potom, co se mi tady moc líbí, je, že v průběhu toho stavění, tak vždycky jednou za několik těch stran narazíte vždycky na takovouhle nějakou zajímavost, jo? Třeba tady, kolik stála vlastně peněz, ta Eiffelovka, jo? A takhle, když vy stavíte, prostě listujete, tak vždycky narazíte jednou za čas na něco zajímavého, což mi přijde úplně skvělý a zase to oživuje i to stavění a prostě perfektní detail. Tady můžete vidět tu pytlíčkovou šílenost, jo? Kolik těch pytlíků je tam prostě v tom setu, je to naprosto crazy. A dohromady se tam nachází 74 pytlíků. No, to je tak nějak k tomuhle neuvěřitelnému LEGO setu všechno, takže já vám moc krát děkuju za sledování. A pokud se vám video líbilo, určitě nezapomeňte zanechat odběr, budu moc rád za like a popřípadě zvažte i členství na kanále. Loučí se s váma tady Francouz s bagetou klasicky a vidíme se příště. Mějte se fajn, zatím ahoj.